Bezpořitelně nám slíbili, že budeme natáčet z trezoru. To se nepovedlo. Tak původ točíme aspoň v komíně. A budeme si povídat s Honzou Sechovcem a Michalem Novákem o tom, jak se programuje v Monce. Přesně. O Cobol. Máme tu druhý díl z České spořitelny. Jako téma jsme si vybrali, jaký je to programovat v bance, nebo možná věci, které nás překvapí na to, jak blízko je bankovní programování tomu běžnému firemnímu programování. Máme tady Honzu Sechovce a Michala Nováka. Tak, ahoj kluci. Čau. Možná teda teď... Já bych začal digitálníma pankáčema, protože takhle já vlastně znám Spošku a vás, jako jak to vzniklo a tak. To je strašně zajímavý, že vlastně po těch letech ten kult nebo koncept digitálního pankáče pořád jako rezonuje. My jsme se vlastně potkali, ale to už je nějaký rok 2014 možná, no, to bude, ne? Na nějakým hackathonu a bylo to asi snad Impact Hubu nebo něco takového. Kdy, a to byly vlastně ty doby, kdy jsme začali stavět webapy. Začali jsme otevírat banku, že dneska už jsme to dotáhli do nějakého tady open bankingu, že máme dokonce i vlastní trička. A vlastně v té době se začal, řekněme, ten kult digitálního pankáče nějakým způsobem jako rodit. No, co to znamenalo? Ono, jednoduše řečeno, když si jako představíš, že najednou chceš té bance přinést nějakou úplně novou kapabilitu, což to webapy v té době jako bylo, že jo? A začneš říkat, že OK, tady jsou nějaký bankovní data, nějaký bankovní procesy, nějaký služby a produkty a já teď prostě dám k dispozici, řekněme, vývojářům, aby mohli i sami vzít kus té banky a dát to do svý apky. Jo. Tak vlastně s tímhletím tématem se nám začalo rodit, že jsme se museli méně ptát, jestli můžem, a víc prostě dělat a ukazovat příkladem, že pokud to uděláme správně, tak můžeme i ostatním vývojářům, kteří prostě mimo banku pracují a potřebují platební služby, potřebují bankovní data, přístupy prostě k bankovním službám nějakým programatickým způsobem, takže jim můžeme pomoct. A takže on to nebyl jako úplně pankáč, že by jsme měli číra, prostě nosili odsvokovaný jako bundy a chodili tady po boardroomu a zvraceli tam třeba nebo něco podobného. Ale spíš to bylo, že děláme věci, které víme, že dávají smysl a moc se neptáme, jestli můžeme, a čas ukáže, jestli to tak skutečně ty naše myšlenky jsou správné nebo ne. No a dneska už je rok 2019, že jo, a už máme za sebou PSD2 a API bankovní je dneska víc než jako standard. Je to ten jako běžná věc, která se začíná ukazovat, používat po celém světě. A nám se teda jako i ukazuje, že v té době jsme se moc nepletli, že to opravdu jako bude trend. No, jak to vzniklo, jsem ti zhruba jako řekl, teďko nespíš možná zajímavý, co to teda ve finále způsobilo v té organizaci. No, v té organizaci to způsobilo jedinou věc, že máme jako hotový API a opravdu představenstvo například, ale i ostatní lidi si uvědomili, že tenkrát to, co jsme udělali, trošku takovým tím rebelským způsobem, možná partizánským, jak říká náš CEO, tak se vyplatilo. A nám to jako bance pomohlo se dostat, řekněme, na špici v tomhletom oboru. A zároveň nám to pomohlo, že jsme blízko toho, aby jsme mohli vůbec ten svět těch APIs bankovních formovat. Mně přijde, že v tom jste asi v Čechách jako nejdál, že jako spoustu bank tady má třeba to PSD2 API docela dobrý, ale vlastně vy to, mně přijde, že to máte nejdál. Je pravda, že ono to nebylo jenom o těch APIs nebo o tom programování a zpřístupňování těch služeb, ale my jsme kolem toho dělali trošku takový
trošku halo, že jo, samozřejmě. No já myslím, že já jsem se s ním setkal poprvé tak, že vlastně že jsem si říkal, vyzkouším si API a přišla mi domů smlouva, co všechno mám jako potvrdit a abychom k tomu API měli přístup. Jako, a bylo tam včetně review kódu každé verze. Jako, jo, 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 ty, tam bylo. Vydávám tak, každý týden. To máš pravdu, to tam bylo, no. Tomu jsme říkali ještě developers agreement. No, no, no. A vůbec jako obrovský úspěch bylo, že jsme dokázali, že jo, tenkrát ještě my, pár kluků jako z IT, se domluvit se všema tady těma legal, security, compliance, risky jako útvarama v bance. Dostat je na jednu loď a udělat to tak, aby z toho nějaký developers agreement, se kterým budou všichni happy, jako vypadnou. No. A jak k tomu PR, že my jsme byli hodně takový jako obvyklí podezřelí na všech těch hackathonech, který se mohli APIčka vůbec jenom trošku jako týkat. A začali jsme s tím jezdit po světě, no. Udělali jsme celou jako malinkou jednotku, kde jsme měli připravený jako talky a začali jsme vyjíždět ty světové konference, kde jsme o tom jako hovořili a pak si to všimli Gartneri nebo kdo a dali nás v těch jejich kvadrantech někam jako vpravo nahoru, čímž se vlastně spečetilo to, že to začalo zajímat i jak to říct, slušně papaláše. Jo. Aha, ten prvotní jako trigger toho bylo, že se jako zbláznilo oddělení vývojářů a začali šlapat do API, nebo přišel někdo zvenčí, jako je Petr, který furt má motivaci prostě tyhle ty věci změnit a vlastně to otevřel. Jo, ale ono to vlastně bylo způsobené tím, že my jsme to API potřebovali sami pro sebe. Protože začaly se objevovat bankovní apky, jo, nějaký IBčka, tak to bylo, ale prostě pak sada různých dalších jako aplikací, které by když se začal vůbec ten svět jako mobilních aplikací bankovních jako formovat, že jo, tak pochopitelně ty potřebují žrát něco jako API. Jo. A když se podíval na tu banku, tak jak byla postavená v době před API, tak to bylo pár monolitických systémů, prostě vertikálně postavený od core systému až nahoru po nějaký frontend jako monolit. Jo. To znamená nad tím napsat nějakou novou aplikaci, která nutně nebyla v tom stacku, jenom potřebovala využívat nějaký konkrétní služby, nějaký konkrétní data, bylo téměř jako nemožný. No. Znamenalo by to prostě do toho monolitu přidat prostě kus nějakých dalších jako funkcionalit, který by ti, kdyby vystavili tu věc jako restem ven, tak dependuješ tam na hromadě jako věcí a stálo by to jako balík peněz. Že jo? No a v té době právě my jsme začali říkat, že potřebujeme opravdu postavit doménově čistý, bankově orientovaný web API, nad kterým můžeme začít stavět právě nový frontendy, nový zážitky pro klienty, dávat to třetím stranám, aby mohli ty zážitky pro klienty stavět společně s námi a nemuseli jsme to dělat jenom my. Jo. Říkáme OK, tak co budeme muset udělat? My budeme muset ten bordel, co tady je, prostě, kterýmu nikdo zvenku nerozumí, jako představit si, že dám vývojáři, který nepracuje v té bance, k dispozici nějakou službu vystavenou na middlewareu, což nějaký OSBčko u nás, prostě střední vrstva, která propojuje všechny ty velké bankovní systémy a on jí bude rozumět. Nelze. Jednak ta služba existuje prostě ve stovkách verzí třeba. A jenom atributy prostě těch služeb jsou prostě pojmenovaný tak, že tomu nemůže rozumět nikdo jiný, než prostě autor nebo autorský tým těch služeb. Jo. Tak a my jsme řekli, hele, to jako nejde, musíme nad to postavit nějakou fasádu. Jo. Nějakou fasádu, která to opravdu jako vyčistí a udělá z toho něco smysluplně pochopitelného a použitelného pro jakýhokoliv konzumenta. No a tam začal celý ten jako obrovský boj, že? Co to znamená, jak postavit tu fasádu. To není jenom o tom, že znormalizovat ta data a nějaké přeprat, ale je to hromada jako business procesů. Od vůbec načtení zůstatku na účtech, které jsou rozházený, nebo v té době aspoň byly rozházený, přes hromadu systémů, jo, až po zadání platby, který má taky prostě vazby na spoustu okolních jako procesů. Od, řekněme, scoringu té platby, až po její opravdu clearing settlement a rekonciliaci případně. Tak to jste museli rozstřelit ten monolit, ne? To jsme rozstřelili. Samozřejmě nějaký části toho monolitu ještě pořád jako zůstávají, ale zůstaly věčně. Ale napsali jsme vlastně úplně novou vrstvu, tady to dneska ji říkáme VBL, Web API Business Logika, ve který většina těch procesů je dneska jako sformovaných. A udělali jsme to trošku
trošku líp, než byl ten monolit, to znamená, dneska je to jako modulární, je to poměrně už jako vyspělej a dobře udělaný ekosystém, který nám umožňuje prostě dynamicky tu vrstvu jako rozvíjet. A je to modulární monolit, anebo microservisový? No, Michale, co myslíš, je to modulární monolit, nebo je to microservisově orientovaný? Jako není to microservisově orientovaný, jo, ale v... To až velký systémy se dělají mikroservisem. No. V té době, když jsme začali stavět webelku, tak ještě prostě mikroservis nebyl ten správný buzzword, kdybych to řekl. Ne, tak hlavně, že jo, tam mikroservisa je to API a to, ty další věci jsou. Jo. Ale klíčová věc je, že pro nás, jako pro developer, je to nasazování. A momentálně webel, co bych si očekával od mikroservis je, že si je můžeme samostatně kdykoliv nasazovat. To pro tu webelku neplatí. Jo. Momentálně se to rozrostlo do takových rozměrů, že tam běží jako hodně i důležitý služby. A když to chceme otočit, tak je to jako velký problém. Tak znamená, George taky používá, ne? Takže když to otočíte, tak neběží George. Jasně. Je to tak. Takže vlastně další krok náš. Že budeme dělat jako... BBL2, který bude zase no, dávat svobodu. teď si narazil na toho George, jo. A ono, v podstatě George byl pro nás velkým katalyzátorem toho úsilí. Je otázka, jak by celá ta aktivita naše jako dopadla, kdyby nebyl na obzoru George, který ve finále to stejně potřeboval dole taky vyčistit a nějaký API stejně žere. Jo. Pravda je, že jsme API veřejně pouštěli už před Georgem a velmi dlouho jako před Georgem, ale samozřejmě jako s Georgem v hledáčku. Jo. To znamená, možná by nás někdo zastavil dřív, nebýt George. Naštěstí prostě všechno se to tak jako krásně sešlo, že my jsme prostě fakt mohli s tou bankou trošku jako hnout, no, představit to. A my jsme tě vyrušili v tom povídání s tím monolitem versus restarty. Tak co k tomu dodat? Starý služby na tom běží skoro všechny. Některý se dále rozvíjejí, tak to je pejn s nimi dělat, protože se musíme přizpůsobovat nějakému jejich release kalendáři. A i když jako vlastně už náš tým pracuje agilně, to znamená nějaký dvoutýdenní sprinty, tak si nemůžeme k tomu sladit třeba ty release, aby to vždycky bylo na konci toho sprintu. A je to prostě pain. Takže vlastně nový aplikace a nový apička, co děláme, tak už to té webelky nedáváme a máme nějaký jiný prostředí. Například teď by to měl být ten OpenShift, kam bychom to chtěli spát. Což už je skutečně jakoby cloudová služba, ale zároveň není to jakoby mimo banku, máme ten OpenShift nasazený na bankovním hardwareu a na bankovní infrastruktuře, takže to je schválený. Ještě zpátky k tomu VBLku, co to jako to je v Javě napsaný, co to reálně jako znamená? Znamená to, že to je prostě XY nějakých modulů, každý modul je nějaká aplikace, ta aplikace běží na weblogiku. Jsou nějaký sdílený weblogiky, na kterých těch aplikací běží X. A samozřejmě weblogic znamená JVMko, JVMko znamená Java nebo Kotlin a podobné jazyky. Takže většina toho je napsaná v Javě. Okay. A takže tam máte ten aplikační server a ty apky byly teda jako moduly do toho weblogicu. Takže vlastně když jste vydávali... Do té webelky. Do webelky, okay. A teď vlastně jak často třeba se vydává nová verze? Poslední dobou to bylo, už je to super, ty release okna jsou skutečně jednou za dva týdny, ale bývá to večer, nebo mimo business kritické hodiny a bývá to, že nám to úplně nesedí to datum, kdybychom chtěli, protože tam jsou prostě silnější hráči, kteří tam mají důležitější moduly a ty si určili, kdy se jim to hodí. Takže jelikož jakoby na té webelce šahá hodně týmů různých, tak se tomu všichni musí přizpůsobovat a nemůžou si to udělat tak, jak jim by to vyhovovalo. A když je release každý dva týdny, jakým způsobem potom probíhá třeba to testování, nebo kdy je code freeze, od jaký chvíle je to testování a třeba jak velkou část je automatizovaný, protože jako dva týdny release je docela jako často. A tohle je hodně jakoby závisí na tom daném týmu, který si spravuje nějaký ten svůj modul a každý modul je jinak kritický. Takže třeba ty věci, co máme my, tak nemají takovou kriticitu a zaštiťujeme si to sami. Máme nějakou L2, nějaký provoz, která se stará o to technické nasazení a to, že skutečně se ten modul rozběhne, že
než tam šel, prošel nějakýma automatizovanýma testama, že má nějakou code coverage. Ale to skutečné otestování té funkcionality pak je na nás, takže dost často tam třeba večer jsme, aby jsme si to otestovali, že ty naše změny fungují. Jsou ale jako víc důležitý aplikace, kde ten proces je víc striktní a je u toho víc lidí. Asi tak. A teda teďko dneska si říkám, že používáte OpenShift a na vlastních serverech teda? OpenShift, na něj postupně přecházíme, je to jakoby nová aktivita v bance. OpenShift je open source projekt, ale má podporu Red Hatu, to znamená nějakou enterprise support. To máme od nich a vlastně je to rozjetý u nás na našich datacentrech. A jako DevOpsáci si nad tím, jelikož je to open source projekt, tak hodně do toho šahají a dělají tam nadstavbu tu, co potřebujeme. To znamená nějaký bezpečnostní procesy, schvalovací a tak. To znamená, OpenShift jede na Dockeru, potažmo na Kubernetes, který jede na Dockeru. A tam se pracuje s něčím, čemu se říká Docker image. Takže my máme od nich nějakou sadu base imageů, kde je předpřipravený prostředí pro Java, JavaScript, potažmo Node a další prostě věci, které používáme. Tohle jsou, my jakmile tam děláme nějakou aplikaci, tak tenhle image jde nějakýma jejich security toolama, nějak to oskenuje a když všechno je v pohodě, tak to podepíše. Tenhle podepsaný image se pak může posouvat na další prostředí až do produkce. Ale vlastně je to všechno automatizovaný, takže už ve výsledku je to plně v našich rukou. Posun mezi těma prostředíma a to, když se rozhodneme, teď chceme nasadit, víme, že ten dopad třeba není takovej nebo je takovej. A... A zatím teda všechno je v nějakých vašich datacentrech. Dává vám smysl tohle třeba jako outsource, protože některé banky jako s tímhle koketujou a dávají to třeba do AWSK. Samozřejmě jako otázka, která se s tím pojí, tak jak se scalingem, že jo? Pokud to prostě máme jenom na našem železe, kde jsme měli OpenShift, tak tam bychom mohli mít jako problém. Ale abych jako odpověděl na to, co se ptáš, tak outsourcovat, neoutsourcovat, my každopádně OpenShift dneska umíme roztáhnout dynamicky směrem do veřejného cloudu. To znamená, máme postavený něco jako hybrid cloud. Používáme Azure, kde máme normálně direct linky z našeho datacentra přímo jako do Azure, do datacentra v té availability. A to je jako VPNku, anebo to fakt máte? Tunele. Takže VPNku. No, je to VPNka. S tím, že my co umíme, tak je roztáhnout prostě ten OpenShift až do veřejného cloudu. Jo. Máme obrazy v Azure, máme obrazy prostředí jak našeho jako produkčního, tak testovacího a naše testovací prostředí máme roztažený jako do testovacího Azure, jo, a to produkční do produkčního Azureového. A s tím samozřejmě, že umíme využívat nejenom ten IaaS, že tam jsme jako nainstalovali jako OpenShift do Azure. Ani jako nevím přesně, jestli je manažovaný, nebo je to prostě ta naše verze, ale je to ta naše verze nasazená prostě na Azureových infrastrukturních službách, že to je takhle, ale umíme tam využívat i zbytek jako pásových služeb v rámci Azure. Takže pokud potřebujeme někde mít Azure Machine Learning nebo nějakou manažovanou databázi, tak si tam na ní umíme šáhnout. A ten regulátor vám do toho určitě nějak promluvá, nebo jak je to limitovaný, kam vlastně můžete jít, jako co můžete využít? Hele, regulátor určitě do toho nějakým způsobem promlouvá a já si myslím, že hodně dlouho bylo považovaný, nebo bylo opravdu jako klišé, že banka a veřejný cloud je něco, co je neslučitelný. No. Já si myslím, že dneska už to nikdo takhle nevnímá, minimálně ne u nás jako ve spořce, protože my jsme si s veřejným cloudem jsme měli hodně co dočinění už před léty, kdy jsme přešli vlastně s našima službama, mailem, kalendářem a úložištěm a tak dále na G Suite. To je taky už jako pár let zpátky, tenkrát to bylo jako obrovský úsilí za neskutečně krátkou dobu, kdy jsme vlastně celou spořku převedli do G Suite během jako půl roku. Bylo jako neskutečný. To byl fakt jako fičák v té době. A od té doby vlastně tohleto kliše, jako že to je nemožný, už jako dávno padlo. Jo. To znamená, ano, ty prostě pokud chceš mít jednoduše řečeno nějaký kritický služby ve veřejném jako cloudu, nebo tam chceš mít klientský data, tak prostě musíš mít v rámci prostě těch outsourcingových smluv
pokrytý všechny věci, které prostě s compliance, danou legislativou prostě a rizikem jako souvisejí. Ale to, tak jak já to vnímám, tak je to vždycky prostě o diskuzi s regulátorem. Já myslím, že asi ani není takový problém jako v Evropské unii, že asi by byl problém o to dostat mimo Evropskou unii. To určitě. Já vím, že my jsme kdysi řešili mzdy, tak jsme řešili, že vlastně osobní údaje, co jsou ve mzdách, tak když to prostě dám na server jako v zahraničí, tak je to vlastně vývoz těch osobních údajů. Nebo tehdy ještě to tak bylo vnímaný. A my jsme s tím jako bojovali, ale pak se vlastně ukázalo, že v Evropské unii to vlastně problém není. Problém by to byl jako někde v Číně, když to řeknu, bychom to dávali jako nebo do Ruska. Souhlasno. Tak díky bohu, všechny provideri velký cloudový už prostě tu availabilitu v Evropě mají, takže je to vyřešení. Zajímavý, že ještě nějaký žádný není jako v Praze třeba. No. Tak třeba AWS tady má nějaký jako tu CDNku, jo, že tady má jako endpointy pro CDN, takže třeba když člověk používá u AWS ty Lambda funkce, které jsou na CloudFrontu, to má na tom Edge, tak ty běží i v Praze. Ale já myslím, že úplně není k tomu důvod. Jo. Hlavně on je problém třeba u toho AWS, že oni musí mít několik zón těch serveroven, musí být jako dostatečně veliký a vím, že prostě to jako vybudovat není úplně taková jako sranda. No. A ve skutečnosti ten Frankfurt je kousíček, jako to je 20 milisekund. Máš pravdu, ale třeba kdyby to prostě ČNB měla tady pod nosem někde v daťáku a měla to tam prostě na tu dohlídku blíž, tak by třeba to bylo všechno i rychlejší, jo, vstřícnější, jo, těžko říct. A je pravda, do Frankfurtu je to kousek. Jak zpětně hodnotíte ten přechod na G Suite? Vyplatilo se vám to? Nebo jak to i třeba lidi přijali? Hele, neskutečná kulturní změna. Neskutečná. Když pominu prostě efektivitu vůbec, jo, že najednou můžeš tvořit jeden dokument s ostatníma lidma třeba a sdílet ho s ním, nebo že prostě na mail se dostaneš i z mobilu, jo, tak to samo o sobě bylo super, ale kulturní změna, kterou to vyvolalo, že prostě lidi spolu spolupracují, je neskutečný. Jo. Na začátku byl proti tomu fakt jako brutální odpor. Dokonce byly i, řekněme, různý gerilla jednotky, které říkali, to nesmíme nikdy dopustit, prostě přejít do nějakého Google, nikdy. Jo, a nakonec tohle to se všechno jako vyčistilo a všichni jako pochopili, že to je cesta kupředu. Takže pomalu čas zase opouštět Google, ne? No, Google už přestal nebýt evil. Třeba ten drive, my jsme taky na G Suite a jsme, že jo, firma o 50 lidech, ale na tom driveu už jako začíná být docela jako dost plno, takže jedna věc jako organizace té struktury. A druhá věc je, no ne, myslím si, že to máme jako dobře organizovaný, ale stejně jako dohledat ten dokument, on není úplně nejrychlejší, ten je drive. Jo, takže když potom se máš doklikat do té dobře strukturované složky, ale třeba na jako 7., 8. úroveň, tak to není jako úplná legrace. Máte na to nějaký jako... Ne, nemáme. Můžeme udělat nějaký rozhovor s klukama z Revology, což je Netmail, který vám pomáhal nasadit to AWS, na ten G Suite. A oni nám poví, jak to dělají velký chyrem. Jako. Určitě. No. Tak. Jste se mohli někdy udělat ten rozhovor. Oni nám budou poradit, jak vypustit G. A tak oni už taky, že kluci z Revolge přišli k tomu, že prostě není jediný Google na světě, že jsou i ostatní jako hráči, včetně toho Microsoftu třeba s těma 365, tak se snaží prostě poskytovat ty služby, tak jak už prostě, co dává smysl. Ale s tím vyhledáváním jednak na disku a za druhý v mailu je to fakt jako peklo. Jak, třeba mail ještě jde. Jo, mail je dobrý, tam jako vyhledávání mi funguje, ale zbytek je hrazný. No, já tam nikdy nic nenajdu. Jako mail, já jo, co jo, jako v tom Gmailu. No. Tak možná ještě by mě zajímalo stack třeba, který tady používáte, jestli je tady taky nějaký jako movement směrem k Node nebo k takovým těm teď vyhypovaným technologiím, nebo... No, tak určitě. Tohle, skoro všechno, co už je napsané, tak je napsané v té Javě a běží to na nějakých těch weblogikách. Nové věci, aspoň co děláme my, tak už píšeme v Kotlinu, protože musíme to rozjíždět na stejných těch prostředích, ale jelikož se začíná rozjíždět ten OpenShift, tak ten nám dá větší možnost výběru toho, v čem to píšem. Já bych byl moc rád, kdybychom to třeba začali psát víc v tom Node a v těchto dalších volnějších technologiích. To neznamená, že úplně jako zmizí třeba ta Java a Kotlin, ale asi tak.
Takže Note určitě. Tam, kde to jde, tak jdeme do toho. Víš, Michale? Je to tak. A to se bavíme o backendech, že jo? Pak tady máme nějaké frontendy, ty jsou psané v něčem, dřív to bylo hodně Angular. V dnešní době se přechází hodně na React, takže třeba RST API Hub, se kterým jste se asi párkrát setkali, tak ten je taky už napsaný v Reactu. A nový věci píšeme v Reactu. A takže ten RST API Hub, ten i děláte jako pro celou skupinu? Byl to projekt Spořky, který si pak přebrala RST, ale nadále se rozvíjel tady. A poslední informace, co mám, je, že se přesouvá vývoj teď už do Vídně. To se děje v těchto týdnech. No a na tom úplně opačným konci spektra, třeba v databázích, tam je taky nějaký posun nebo? Oracle. Oracle s tím, databázi, že nově bude možnost Postgresu. A to každá ta apka má jako vlastní tu databázi? Máte jednu velikánskou? Je manažovaný velký Oracle, kde jsou jednotlivý schémata pro... No ty jo, že z hlediska Postgresu by to byla vlastně vlastní databáze. Tak, ale je těch Oracle nebo prostě těch domén je víc, jo. No. Není to úplně, že bychom měli jako jednu databázi skrze celou banku. Mm. To ne, je jich víc, ale je to vždycky Oracle. Myslím, že to bude docela ještě jako změna, no, že vlastně s příchodem těch cloudových technologií se ten význam těch velkých databází hodně snižuje. Že vlastně Postgres a další, že? To souhlasím, no. Hlavně no, v cloudech máš prostě databáze s úplně novýma technologiemi. Když jako řeknu jako příklad, tak my teď jednu ze služeb chceme stavět v AWSku. A v AWSku z jednoho prostého důvodu, protože ta služba, kterou plánujeme, tak potřebuje zapisovat někam jako transakce do účetní knihy. No, normálně máš jako bankovní ledger, který prostě musí mít několik zásadních vlastností. Jedna z těch vlastností je, že je imutabilní. To znamená, co tam napíšeš, už prostě nelze změnit to tam jednou jako provždy. A nechceme to dávat do blockchainu. Jo? No a právě AWSko teďkon tak má novou technologii, která se říká Quantum Ledger Database, což je v podstatě centralizovaná databáze, nebo centralizovaná, je to prostě databáze, která přesně tyhle ty příznaky nebo tyhle ty přívlastky ty immutability má. Zároveň dává AWS k tomu. Přesně tak. Hmm. No, takže pro nás to znamená, že nemusíme řešit prostě hromadu jednak business a transakční logiky kolem nějaký legacy anebo obyčejný databáze, když to řeknu takhle, ale můžeme použít technologii, která je přesně určená tady pro ten case. Jo. To je dobrý. Je pravda, že ta záruka, že se nestratila žádná transakce, není tak úplně triviální úloha. No jasně, přesně. To, že ta úloha je, patří, to je snadný, ale že chybí, že zmizela. No. Ještě by mě zajímala taková urban legend, jak se říká, že v těch bankách sice nahoře jsou ty krásný webové API a tak dále, ale někde tam dole v tom sklepě pořád běží ještě sálový počítač a veškerý ty základní úlohy počítá nějaký COBOL nebo Fortran. A to se prostě na to se nešahá, protože to pracuje. Je na tom pravda, nebo i tyhle ty core systémy se postupně jako transformují do něčeho novějšího, minimálně co se týče potom nějaký, jako najít třeba COBOL, Fortran, programátora v dnešní době ještě jako lze, ale za 10 let už třeba s tím bude ještě větší problém, tak třeba i tohle, jakože by se postupně přepisovalo. Pro někoho příležitost možná. To je zajímavé, chceš být dobře placený. A co myslíš, je nebo není? No to bych se... Já bych si typ, že je. Já taky asi bych... Ale je, no samozřejmě, že je, protože jeden z velkých systémů, teda ze kterého postupně odmigrováváme, a už jsme skoro odmigrovali, tak to je prostě věc běžící na mainframeu a je napsaná jako v COBOLu. A je to prostě zásadní, nebo byl to zásadní, a ještě pořád je zásadní core systém jako banky, no. Takže no, to nejsou jenom jako legendy, to v skutečnosti tak. Opravdu. To je jako když je strom, že jo, když mu za mladá uřízneš větev, tak ještě když je velký, tak je tam pořád vidět to uřízlí, že jo. No. Ale když už je potom velký, silný, tak je tam ta... Je to tak, no. Základ. Myslím si, že prostě toho legacy v těch bankách je opravdu fakt celá řada, no. A já jsem to vlastně tenkrát takhle říkal s těma jako apíčkama, že jo? Protože tady máš jako to uhlí, tam jsou ty dneska jako data, že jo? A postupně takhle to stavíš a nahoře jako ti rostou jako atomové elektrárny. Jsou ty apíčka, ty všechny aplikace a mobily a frameworky moderní a já nevím co jako dalšího.
ale pořád potřebuješ dolů jako jezdit pro ty, pro to uhlí a ty data si jako vozit nahoru, ne? No ale z pohledu jako stratigrafického, že jo, prostě vrstev zemský kůry, tak každá vlastně nová ta vrstva tak přináší nové funkčnosti, ty starý jako překrývá a zároveň přináší prostě tomu ekosystému celým jako nové vlastnosti, jo. A jak nám takhle prostě stratigraficky budou ty vrstvy růst, tak se jednoho dne prostě stane, že pro ty data už dolů nebo pro to uhlí jako jezdit nebudem, ten důl Paskov prostě zavřem, no. Ale tak tam už se nějaká takováhle změna asi musela odehrát, ne? Protože já, jako moje naivní představa je, že dřív fungovaly jako velký dávkový přepočty třeba v noci a tak dále, ale teď už se ty věci dělají dost online, že jo? To znamenalo, že... Pořád je tam seriová linka, se kterou to komunikuje s tím aplikačním ale serverem. Ale to jsem musel protáhnout tak Ale asi by si nechtěl, že jo, když vy si tady zavoláte naše krásný API, který vám vrátí zůstatek, tak aby to proudilo až nikam prostě do toho mainframeu a tam jsme vytáhli z pásky to jedno políčko, kde je jako zapsaný a zobrazili, tě, jo, protože to by ses nedočkal asi. Jo, takže ano, samozřejmě, že prostě už se to celý jako posouvá jako vejš. No. Dobře, tak Urban Legend žije. To je zajímavý jako poslouchat, že vlastně vy vytahujete ty data z těch primárních vejš vlastně a tam kešujete i a podobně, no. To je zajímavý. Si člověk jako představuje, jak se to vypočítává, hlavně vždycky, když jsou takový ty vyjádření veřejný, jak jako, no my děláme přepočty v noci, jaký přepočty, to ještě člověk se nedokáže představit. Jinak co se týká technologií, tak jako já myslím, my máme obrovský IT, my máme jako 1200 lidí v IT, tak jako brutus, no. Z toho třeba jako 600 developerů bych řekl, no, možná 700, obrovský IT. Že jsme jenom jako nejenom v Praze, ale i v Jihlavě a ještě v dalších městech máme jako nějakou presence, co se, jako se týká IT. A technologií, spíš by bylo lepší se ptat, jaký technologie u nás nemáme, jo? Protože já si myslím, že tady je úplně všechno a něco dokonce dvakrát. No. Takže prostě máme Hadoop, no jasně. No. Data, to ještě samotný téma. Okay. Dobrá. Já myslím, že asi jsme tak probrali všechno, půl hodina uplynula. Tak já hledáte lidi, řekněte si promo, jestli někoho hledáte konkrétního. Ale hledáme AWS Cloud architekta / developera. Právě aktuálně. Jo. Se nám to nechce všechno jako učit z té dokumentace, protože ta učící křivka nevypadá, že bude úplně strmá. Tak bychom chtěli pomoct. To je škoda, mě zrovna vypršela certifikace. Minulej termín přišel mail. Sorry. To je. Tak příště. Příště. Okay. Tak jo, tak díky za rozhovor. Díky. Čau. Čau.